Takže ahoj lidi, zdraví vás Pepe a vítám vás u nového dílu naší série. Natáčím to hned potom, hrál jsem jenom chvilinku off-screen a tady jsem to jenom tak zarovnal. Jo, dobrý. Tady jsem si udělal takovou farmu, jen tak na začátek. Tady hele, další síť, super. A dneska bych udělal to, že si tady prvně si teda natěžíme dříví. Si prvně teda asi odložím spíš věci takhle. Prvně si natěžíme dříví. Počkej, tohle si tady zasadím. Já nemám vlastně kosti, nemám no. A můžeme jít do toho, do lesa. Já si tady ještě udělám 3. A vytěžíme to tady všechno. Jinak asi já tady potom, já ještě natočím dneska jeden díl a to už bude s kamarádem, bude to na tomhle serveru, teda doufám, že to půjde, tady mám tohle, když tak. Tak zkusím, jestli přijde, když tak uvidím, no. Kdyby nepřišel, tak se stejně nic nestane, tak to natočím bez něj. Si tady potřebuju hodně dříví. Ale jsme si mohli udělat hodně těch fenců, víte? Ano. Fakt hodně dříví to potřebuje. Já můžu dělat jenom krátký video, že jsem musel něco udělat, takže tady seberu ty síry. 19, to zatím myslím, že bude stačit, tak si to uděláme. Tady dáme stromy. Asi uděláme na ty krávy i na ovce. Ty farmy. Na ovce na tu vlnu, aby jsme si mohli přes nůžky a tak. Takže počkat, takže z tohohle všeho si uděláme takhle, no, takhle, takhle a takhle. A budeme mít 32, to nevím, jestli bude stačit. 40, no budíš, ještě ale radši uděláme trošku. 48, 50, no nevím, ještě 4 a raz, 2, aby jsme si mohli udělat ty. Jo, tak to mi nevyzbyde, takže si musím udělat ještě jedny. Na ty gatey, fence gates se to jmenuje, nebo nějak tak. Takhle. A to si uklidíme tohle. A tady to udělám. Takhle. No tak to bude asi málo. To bude hodně málo. Raz, 2. Ježiš. Tak ještě musím, no. Já se asi zabiju, protože nemám jídlo. Se musíme zabít, no. Už se zabiju.
se tady budeme procházet. Jinak skin mám Kapitána Ameriku. Tady to vidíte líp. Já jsem vám říkal ten texture pack. Tak já vám ukážu takhle, no. Tady mám jich tolik hodně a já si budu hrát na Fateful. Buď to Fateful, to vám ukážu. Vypadá, nesnad znáte Fateful. Jo, to se mi zase bude dlouho načítat, takže počkejte. Takhle znova. Dobrý. To vypadá takhle. S tím Fatefulem. A nebo ještě tenhle ten. To Medieval Pack. To se mi celkem líbí. Dělej. To se mi celkem líbí i ten. A to vypadá. Omlouvám se za tohle, ale prostě si to musí načíst, abych vám to rád ukázal. Ach jo, makej. No a to zase se musím odpojit. A to vypadá takový středověký prostě. To se mi líbí teda hodně. Tady se mi dokonce ukazuje jak co. Vlastně kolik topí a tak. A to se mi líbí hodně. Právě. Ovce mají takovýhle styl. Je to něco jako má Gogo to Misha. Nějak tak. Vypadá dřevo a takové vypadají saplingy. Mně se ten texture pack. A hele, tady je lava. Ale uhlí. Mně se to celkem líbí. Takhle si to tam dáme. A hlavně se mi líbí, že každá kráva, to vám pak ukážu krávy, jak vypadají. Že každá kráva může mít jinou barvu než tu klasickou. Se mi hodně líbí teda. Hotovo? Jdem zpátky a ukážu vám ty krávy. A líbí se mi, že takhle vypadají kytky. Takhle. Tak vypadá pšenice nebo vít prostě. Takhle vypadají ty pumpkiny. Ale tenhle ten sapling dám pryč, že pak by mi vyrost strom. 44. No. Nevím, jestli mi to bude stačit. Jo, to mi bude stačit vlastně. Já už potřebuju fakt málo jenom. Super. A tohle to budou moje farmy, takže já vlastně sakra. Ale hodně se tady plete ta wheat a sugarcane. To vám ukážu pak. Sice jako na textury to vypadá každý jinak. Takhle vypadají krávy. Takhle vypadá kráva. Kdybych vám ukázal nějakou jinou, tak zrovna vypadají stejně, no ale když jsem hrál na serveru jednom, tak vypadala každá jiná prostě. Takhle vypadají torče, což se mi taky hodně líbí. Já si budu rád s tímhle texture packem, pokud vám to nebude vadit teda. Super, a jdem na to. Takže sem dáme ovci, sem do toho menšího. I když tohle je asi zrovna to větší. Takže další ovce. Ne, počkej. Radši půjdu na tuhle stranu. Tak pojď. Hodna. By mě našlo, když jsem mobilem na ní kliknul. Jo, takhle vypadají semínka. A houby se mi hlavně líbí tady. Vám ukážu.
Ježiš. Pojď sem. Skoč a pojď sem. Určitě pak ty farmy zlepším. Jako zlat. Hodný. Ovce bychom měli. A teď ty krávy. No mi čuměj. Ale najít nějakou tu krávu hlavně. Půjdeme na tamtu. A voda vypadá, že dobře se mi zdá. Tráva se pohybuje, ale prostě zdá se mi, že to jsou jiný krávy než v tom klasickém texturpacku. Tak pojď. Jdeš. Ježiš. Omlouvám se. Tak pojď. Ty půjdeš sem. Dělej, makej. Ty půjdeš takhle sem. Hodná? Jo, houby, ty vám pak ukážu někde. Teď najít ještě jednu krávu. Když jsem hrál o Screen, tak jsem tady našel někde. Takže takhle. Teď zkusím ještě najít rychle tu krávu číslo 2. Ten jsem ani nebyl. Doufám, že tady bude jedna kráva. Jestli ne, tak se zblázníme. Já spíš já. Ty vade, tady ještě byla. Si čistě pamatuju, že jsem ji tady viděl. Takže já si ještě kouknu. Mám to svoje. A mně zase dochází jídla. Já tam mám ten sugarcane, takže ten vám pak ukážu. Tak vypadá oktopus, chobotnice, nebo jak se tomu říká. Ale jedna taková nevýhoda tohle texture packu je vzhled těch villagerů. To se mi zdá, že se jim vážně nepovedlo. Jo, to bude asi ona kráva. Jo. To bude asi ona. Jo, ale tyhle ty. Jo, je to ono. Pojď sem kráva. Vidíte, každá kráva je jiná. Někdy se špatně rozeznávají. Viděli jste sami, že jsem měl problém prostě poznat, jestli to je kráva. Skoč. Vidíte, každá kráva je jiná. No pojď. Ježíš. Já ti tam asi dostrčím. Ne, pojď sem, pojď sem. Zůstaň. Nechtěl jsem to dělat, ale musím. No pojď. Sem pojď. Dělej. Hodná.
Konečně. Už to máme hotový, takže tady budou moje farmy. Tady dolů povedu něco asi, nevím. Takhle si to sklidím. Jo, chtěl jsem vám ukázat tu texturu toho beatu a sugarcaneu, že si jsou podle mě hodně podobný. Já jsem si 3 dny jsem prostě nepoznal. Doufám, že mě slyšíte. Omlouvám se, když tak. Jednu chvíli jsem prostě nepoznal, jestli to je beat nebo sugarcane. Viděl jsem je tamhle někde. Dělej. Tady se ještě vezmu nějaký semínka. Slyším zase zombíky někde. Doufám, že jsem to ještě už, jo, super, tamhle. Mně to sice přijde podobný, ale vám to asi nemusí přijít podobný. Já vám dám do popisku odkaz. Vidíte? Jako první bych řekl, že tohle je prostě beat. Ale je to sugarcane. Tamhle už nic není asi. Tady jsem tak kouknu. Jo, a ty pumpkiny trošku zase asi divný, no, ale co se dá dělat. Celkově bych zhodnotil ten texture pack dobrý náhodou. Není to nejhorší určitě. Za chvíli už chcípnu, vlastně tady nejde, abych chcípnul celý snad. Pokud nemám hlad, dobrý, nemám. A já si ho začnu pěstovat ten sugarcane, aby jsem ho měl hodně. A dám si ho sem. Co nejblíž baráku. Jo, tady. Super. Tady dám ještě jedno semínko. A máme to. Takhle vylezu. Tady se mi nic nevypaluje. Si tady uklidím. A půjdu asi dolů, no. Tady. Jo, chtěl jsem si udělat 33, takže něco málo přes tak torčí. Šel a jdu si prokopat dolů. Já už bych rád prostě na tu výšku 16, ne 13 vlastně. Jel jsem na 13. A tam si kopat branch mine v klidu. A nebo najít opuštěný doly. A tam melon seedy. A měl bych jídlo. A nebo najít vesnicu. No, nevím, uvidíme. Co to bylo? Ježiš, to byly ty silverfishové. Ježiš. Já nesnáším takhle. Si vždycky leknu. Chcípněte. Ty krás, ty krás. Ha. Já nevím od jakého updateu to je, ale prostě vadí mi to. Extrémně. Tak já to asi ukončím, takže to je pro dnešní díl všechno, takže já se na vás
budu těšit u dalšího dílu, takže nazdar.